rodiče, milí přátelé, srdečně vás vítáme na vánočním jarmarku základní školy Pěší. Jsme rádi, že jste přijali naše pozvání a strávíte s námi příjemný předvánoční podvečer. Vánoční jarmark zahájíme vystoupením žáků první třídy. Pod vedením paní učitelky Markéty Hlínkové a paní asistentky Moniky Koprovské si děti připravili recitaci vánočně laděných básní. Herecký talent ve svých čtvrťácích objevila paní učitelka Vykoukalová. Společně s dětmi nastudovali malou divadelní hru Jak se dala Vánočka pojistit proti připálení. Tak se na to pojďme podívat. Bylo samé ráno a rozlito.
Jeden kovář pobutoval v parolovým oběm po rozinkách těstě a řekl. Ty máš ale, Rosine, dej mi jednu, abych byl ještě sladší. Dej pak, co nejde. Tom trouba otevřela papu a horkým dechem řekl. Už jsem pěkně rozpálená, první půjdou koláče. Koláče skákaly do trouby. A před parohový sebral z vánočkového města jednu rozinku. Zloději! To je ale křiku pro jednu rozinku. Koukej rychle kino. Po koláčích je řada na tobě. Na nikoho čekat nebudu. Město kynulo. A když by kynulo, oznámilo. Tak a teď se upletu. Město se vykulilo z jistě a pletlo se hladce, obrace, zleva, zprava. Trouba otevřela obdivem papu, protože něco tak pěkného ještě neviděla. Koláči vyskákali z trouby a lapali po dechu, jak jim bylo horko. Thank you.
podle vašich představ? Srdečně vás teď zveme na náš jarmar. Dobře nakupte, ozvodnějte, co jsme vám připravili a hlavně si s námi užijte tu správnou vánoční atmosféru. A na závěr se vás pátá třída pokusí rozespívat. Ale abyste to neměli tak jednoduché, paní učitelka Pánková z dětmi pro vás vycvičila vánoční píseň angličtiny.